Zvu tě na pouť pro muže vnější a vnitřní krajinou. Půjdeme po hřebeni Bílých Karpat během jednoho víkendu od 9. do 11. srpna a vlastně setkáme se jako muži v kruhu u ohně, budeme si vyprávět naše příběhy a podíváme se hlouběji do toho, co se vlastně odehrává v našem životě. Co třeba funguje, co nefunguje, za co se můžeme ocenit a co můžeme malýma krokama a tím uvědoměním vlastně třeba měnit. Rád bych otevřel témata, kterých jsme se dotkli na mužských kruzích, které pořádám, jako je syndrom hodného kluka, sebedůvěra, vnitřní vedení, vnitřní hlas a mnoho dalších. Uděláme meditace s bubnem a půjdeme vlastně v té krajině v tichosti, tak, aby jsme mohli více navnímat si vlastně v svůj vnitřní svět, svoje nitro a naslouchat mu, protože já sám to znám, když jsem pobýval delší dobu v Praze třeba a byl jsem v nějakým každodenním jako koloběhu věcí, povinností a tak, tak jsem začal ignorovat postupně ten svůj vnitřní, to svý vnitřní vedení. A tohle je vlastně skvělá příležitost pro každého, kdo se pro to rozhodne, aby vlastně se víc navrátil k sobě a navnímal si, kde teďka aktuálně, jak stojí ve svém životě, kam směřuje, jak je jeho záměr, jestli naplňuje vlastně svoje poslání, nebo jestli si uvědomuje, jaký je jeho poslání. A mám připravený jako víc věcí, ale rád bych vlastně nechal, aby to všechno vystávalo z té přítomnosti, z toho, co se bude dít, kdo se setká. A moc se o to těším, takže je to pozvánka pro ty z vás, co jste rozhodnutý dělat velký nebo i menší změny ve svém životě. Kdo se chcete přihlásit na tuhle akci, zúčastnit se, anebo chcete vědět víc informací, tak se podívejte na popisek pod tohle video a tam bude odkaz na naše stránky jednodušežít.cz, kde najdete víc informací, přihlášku a tak dále. Tak jo, ahoj.